Naše první zastávka na Mauriciu je jenom kousek od letiště, zátoka Blue Bay. Dřív to býval národní park, dneska z toho udělali podmořskou rezervaci, ale hlavně je to ráj šnorchlařů s krásně tyrkysovou vodou a korály všech tvarů. Vyrážíme na loďku, odkud můžeme průhledným dnem sledovat, jak vypadají ty korály. Říkají jim tady talíře, salát nebo třeba mozek, ono ten jejich tvar dost připomíná. No a když je to ráj šnorchlařů, tak i my teď vyrážíme pod hladinu.